nikdy jsem úplně nebyl fanda biologie rostlin. Ovšem to se týkalo našeho světa, kde bohužel žádné čáry a kouzla nejsou. V příběhu Harryho Pottera se ovšem také objevilo několik pozoruhodných bylin, o kterých by asi bylo škoda se vůbec nezmínit. A proto se v dnešní epizodě Magické sedmičky podíváme na 7 fascinujících rostlin světa čar a kouzel. Nutno říct, že této oblasti se ani sama autorka příliš nevěnovala, a tak se měl výběr do Magické sedmičky poměrně zúžený. Přestože jednou z povinných školních učebnic je 1000 kouzelných bylin a hub od Filipy Vítrusové, pořádně popsáno z toho máme tak zhruba 1%. Navíc se spousta bylin, hub nebo křovin objevilo pouze v herních verzích Harryho Pottera a ty jsem do tohoto žebříčku zahrnovat nechtěl. Naštěstí se mi ale i tak podařilo nashromáždit 7 skutečně pozoruhodných rostlin, o kterých si teď povíme. Mimbulus mimbletonia. Někteří z vás si možná budou pamatovat, že takto jistý čas znělo heslo do společenské místnosti Nebelvíru a kupodivu si to pamatoval i Neville. To bylo ovšem díky tomu, že právě o tuto rostlinku se staral dříve, než vůbec tušil, jak se mu její název bude hodit. Musím ale uznat, že tuto rostlinu jsem do žebříčku zařadil hlavně proto, že mě velmi zaujala. Detailní popis všech jejich schopností nemáme, i tak ale je k ní co říci. Podle Nevillových slov jde o opravdovou vzácnost, kterou mu přivezl jeho prastříc Algis a Sýrie. Dokonce pochyboval, jestli se v bradavických sklenících nějaký exemplář nachází, a i proto se nemohl dočkat, až květináč s rostlinou ukáže profesorce Brýtové. Mimbulus mimbletonia vypadá vzdáleně jako kaktus. Na rozdíl od nich na sobě ale nemá trny, nýbrž jakési nežity, ze kterých má rostlina schopnost vystříknout tmavozelenou, hustou, páchnoucí tekutinu. Tento proces funguje jako obranný systém rostliny. Dala by se tak zřejmě využít jako ochranný živý plod nějakého obydlí a možná proto ji měl Neville v plánu rozmnožit. Jeho dobré schopnosti v bylinkářství se během roku projevily. Jelikož rostlina nejen neuhynula, naopak povyrostla a když si ji Neville vezl zpět domů ve vlaku, vydávala při doteku navíc už i kvílivé zvuky. Úponice jedovatá. Tato rostlina, jak už název napovídá, je velmi nebezpečná díky jedu, který v sobě ukrývá. Přesto je poměrně běžnou rostlinou magického světa a v bradavických sklenících se vyskytuje. Rostlina vylučuje jed ze svých výhonků, je ale také schopna jej do těla dostat přes ostré trny na svém povrchu. Navíc jsou její výhonky a jiné části poměrně pohyblivé a tak vás může překvapit i ona sama rostlina, nejen vaše nepozornost při zacházení s ní. I proto s ní pracují studenti obvykle až v 6. ročníku. Její semena jsou neobchodovatelným zbožím kategorie C, k dvojčatům výsliovým se ovšem na výrobu záškoláckých zákusků skrze Mundungu se Fletchera dostala. Její listy se používají do různých lektvarů a jsou velmi ceněné. I proto je Horácio Křiklan potají stříhal ve sklenících. Otrava touto rostlinou však vede ve většině případů ke smrti, pokud tedy není včasně podán nějaký protijed. Existuje však zajímavý případ kouzelníka, který přežil obrovské množství jedu. Derwent Chimplank díky sázce snědl celou rostlinu, ovšem jediným, i když výrazným následkem bylo to, že se jeho kůže zbarvila do fialova po zbytek jeho života. Alespoň mu to vyneslo místo v kartičkách u čokoládových žabek. Třemdava. Tato bylina se ve světě čar a kouzel používá jako velmi účinné léčivo. V našem světě by ale podle anglického názvu Dittany šlo pravděpodobně o druh oregana. Třemdava je však schopná, na rozdíl od zmiňovaného koření, zacelovat rány. Je natolik účinná, že její výtažek aplikovaný na otevřenou ránu okamžitě potahuje postižené místo novou kůží. Sušená nebo čerstvá se používá v mnoha léčivých lektvarech. Její síla se nejlépe dá prezentovat na posledním příkladu, kde její výtažek spojený s trochou stříbra je schopný dokonce zacelovat rány od vlkodlaků, které obvykle vedou k vykrvácení. Následkům kousnutí ovšem bohužel zabránit nedokáže. S třemdavou se Harry setkal už při studiu bylinkářství, jelikož je bylina podrobně popsána v učebnici zmíněné v úvodu videa. Navíc ji zmiňoval i Severus Snape. Poté co Harry Malfoy zranil kletbou Sectum Sempra, naznačil, že pokud bude Malfoy užívat třemdavu, možná se jizvy po ranách neobjeví. Její aplikaci doopravdy viděl až v době, kdy společně s Ronem a Hermionou pátrali po viteálech. Právě třemdavou Hermiona léčila Ronův odštěp způsobený jaxlem. Žaberník. Tak na tuto zajímavou vodní rostlinu si jistě pamatujete. Právě ona totiž Harrymu zajistila možnost zúčastnit se druhého úkolu turnaje tří kouzelníků. Žaberník je bylina vyskytující se ve Středozemním moři a podle toho, jak ji popsal Harry, když ji poprvé viděl v rukou skřítka Dobbyho, vypadá jako zhluk slizkých zelených myších ocásků.
Tuto pozoruhodnou rostlinu objevil Beaumont Marjory Banks, ovšem její účinky odhalila až později čarodějka Eladora Ketteridgeová. Ta omylem skonzumovala kus žaberníku a začala se na vzduchu dusit. Zachránilo ji to, když strčila hlavu do vědra a zjistila, že může pod vodou dýchat. Po požití žaberníku se totiž s tělem člověka stane několik věcí, které ho na přibližně hodinu učiní vodním živočichem. Narostou žábry a mezi prsty na nohou i rukou se utvoří plovací blány. Potřeba mrkání zmizí a teplota vody najednou jakoby nehrála roli. Zajímavé je, že tato mořská rostlina takto funguje ve sladké vodě a nevíme, jestli se její účinky či doba trvání nezmění v moři či oceánu. Vrba mlátička. Podobných stromů je na světě více, ten nejslavnější z nich ovšem najdeme právě ve škole čar a kouzel v Bradavicích. Tamnější vrba byla vysazena v roce 1971 a měla sloužit jako strážce vchodu do tajné chodby, která byla do prasinek zbudována za účelem ukrytí Remuse Lupina ve dny, kdy docházelo k jeho přeměně ve vlkodlaka. Přestože tohle byl její hlavní účel, ve škole byla podle slov Lupina využívána i k jakési hře. Při té se studenti snažili přiblížit ke kmeni. Vrba je však typická tím, že útočí na vše, co se přiblíží do dosahu jejich větví, a tak poté, co jeden ze studentů přišel o oko, bylo zakázáno se k vrbě přibližovat kompletně. Přesto všechno je ale vrba mlátivá velmi vzácný strom, jak poznamenal Severus Snape poté, co do něj Harry s Ronem narazili Fordem Anglia. Přestože napadá úplně každého, kdo se k němu přiblíží, má slabé místo, a to suk na kmeni. Pokud se ho někdo nebo něco dotkne, strom se okamžitě znehybní. Jestli toto platí pro všechny stromy tohoto druhu, nevíme. Možná to ale ví profesorka Brýtová, která o nich v šestých ročnících vyučuje. Ďáblovo osidlo. Jde vlastně o popínavou rostlinu, která začíná okamžitě ovíjet cokoliv, k čemu se dostane. Čím více se postižený brání, tím rychleji a účinněji rostlina útočí a svazuje ruce, nohy a nakonec hrdlo. Naštěstí má poměrně velkou slabinu, a to je světlo. Ďáblovo osidlo preferuje chladné a temné místa a na světle je tak značně oslabeno. Kouzla Lumos či Incendio tak slouží jako snadná a účinná obrana. Bohužel to ve zmatku nemusí kouzelníka nebo čarodějku napadnout, nebo si ani nemusí uvědomit, že jde o tak nebezpečnou rostlinu. To se stalo osudným pracovníkovi ministerstva kouzel Broderiku Bodemu. Ten byl hospitalizován u svatého Munga a jako vánoční dárek obdržel rostlinku v květináči. Léčitelka, která ho ošetřovala, ji však považovala za obyčejný třepetník, který je osidlu podobný. Nutno dodat, že rostlinu poslal Bodemu někdo ze smrtijedů, aby po uzdravení náhodou nemohl prozradit, že byl očarován a pokusil se vzít věštbu z odboru záhad. To Harry, Ron a Hermiona své první setkání s ďáblovým osidlem díky poslední jmenované přežili. Mandragora. Na první pohled není na této rostlině nic zvláštního. Prostě jen zelené listy čouhající z hlíny. Jakmile se ovšem objeví to, co se skrývá v zemi, možná začnete mít pochybnosti, že jde opravdu jen o rostlinu. Z hlíny se totiž vynoří malý hnědozelený mužíček, který okamžitě začne řvát z plných plic. No a právě tato vlastnost mandragor může být dosti nebezpečná. Jejich křik je schopný usmrtit každého, kdo ji uslyší, pokud jde ovšem jen o malé sazenice mandragor, jejich křik dokáže na nejvýš omráčit. Jejich život připomíná do jisté míry živočicha a ne rostlinu. Podle profesorky Prýtové začínaly mandragory být časem náladové a tajnůstkářské, jako lidé v pubertě. A jejich dospělost se měla projevovat tím, že začnou přelézat do společných květináčů. Nepřipomíná vám to něco? Proto se může zdát jejich využití do lektvaru kruté, ale musí to být. Do lektvaru se využívají listy a celá rozkrájená mandragora se používá do lektvaru, který je schopen uvést zakleté nebo přeměněné osoby do původního stavu. Při bitvě o Bradavicech si chudinky mandragory také užili své. Sloužily totiž jako zbraň. Byly vytrhávány z květináčů a házeny přes hradby do řad smrtijedů. A to už je k mému výběru 7 fascinujících rostlin světa čar a kouzel všechno. Já doufám, že jste si video užili a pokud máte nějakou jinou rostlinu, o které byste chtěli mluvit a já jsem ji tady nezmínil, určitě to můžete napsat dolů do komentáře a já budu rád, když se tam nějaká diskuze objeví. Pokud se vám video skutečně líbilo, moc by mě potěšilo, kdybyste dali like, případně odběr, pokud máte zájem sledovat další podobná videa. Pokud vás video zaujalo natolik, že byste mě chtěli podpořit finančně, můžete to udělat skrze tlačítko připojit se a ti, co tak učinili, a kterým samozřejmě děkuji, se právě teď budou moci vidět na obrazovce.